Nemáte kasičku? Tady chci. Ty taky chceš kasičku? Já nemám kasičku, ale... Já ti dám, neboj. Já ti nemám, ty bucháš do hlavy. Martina. Já ti nebucham. To kupa. He? Děkuju. Já. My dáme vajíčka. A kdo už má, tak ten už má. Dám já. Já ještě ani neboj. Kdo dál? Tak. Děkujeme, naschledanou. Děkujeme. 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 Děkuj